Šťastný a spokojný je život ľudí v socialistickom Československu. Detí i tých mladých, ale aj tých skôr narodených. Naša spoločnosť vytvára každému potrebné podmienky. Naša spoločnosť postúpila v roku 35. výročia oslobodenia opäť bližšie k vytýčeným cieľom. V našej socialistickej spoločnosti má svoje dôležité miesto aj telesná výchova a šport. Potvrdzuje to aj naše obzretie sa za rokom 1980. Olympijský oheň byl nositelem hlavní sportovní záře roku 1980. Roku, v kterém se konaly zimní olympijské hry v Lake Placid, v malém americkém středisku zimních sportů, které hostilo olympiádu znovu po mnoha létech. Slavnostní ceremoniál potom zahájil hry, které prostě neuspokojily. Prezident Spojených štátov, hostiteľskej krajiny Bielej olympiády, bol prvý, ktorý urobil všetko pre jej neúspech. A bol to opäť on, kto vyrazil do boja proti myšlienke dorozumenia tiež v športe. Márne, ani prezident krajiny údajne neobmedzených možností nedokázal uhasiť obrovskú silu olympijského ohňa. Toho ohňa, ktorý horel vo februári tohto roku tiež v Lake Placid. Byla to olympiáda, ktorá i na sportovištích vypadala rozpačite. V hokejovém turnaji došlo k překvapení. V boji o prvenství prohrál Sovětský svaz s ambiciozními hokejisty Spojených států 3-4 a po letech odjížděl domů se stříbrnou medailí. Americký hokej, jako už několikrát, vstal v olympijském roce z mrtvých. Jeho olympijská zlata byla velkým překvapením. Olympijský oheň bol symbolom hlavnej športovej žiare roku 1980. Roku, v ktorom sa konali letné olympijské hry v Moskve. 19. července 1980 byla zahájena první olympiáda na půdě socialistické země. Ja objavujem olympijské hry 1980 года. Знаменующие 22-ю Олимпиаду современной эры открытыми. Навздори всем непрайникам, с усмевом витязов, привитали московчания свою Олимпиаду. Олимпийский огонь горел дослова в каждом из них. Горел сердечностью, приятельством, погостинностью. Олимпийские игры были от самого начала грами спокойных людей. Snaha Jimmyho Cartera a jeho nahrávačov minula cieľ. Olympijským hrám v Moskve nezabránil. Olympijský futbal mal od začiatku jedného z najvážnejších favoritov v mužstve Československa. Naši futbalisti sa tiež s menšími problémami dostali zo skupiny v Leningrade do záverečných bojov v Moskve. Tu góly Wernera Ličku a po chvíli Luboša Pokrudu skoro rozhodli v semifinále s Jugosláviou. Ešte je tam Lička, Vízek, prázdne brány vykopává obránce, míč přímo z čáry, Roc. Ešte máme šanci Pokruda, je to tam! Zostával iba jediný zápas, finálový. Začal sa najskôr pre Semana. Zbytečne šiel teď Seman z branky, to je nebezpečná situácia, branku máme prázdnou, dobře, dobře to dopadlo. Spoľahlivý košický brankár v ňom podal vynikajúci výkon. Prázdne branke, takže... Pochytal všetko, bol neprekonateľný. Dôrazne sa prihlásil do spoločnosti veľkých brankárov. Úplne solovie! To je škoda. Títo však málo kedy sami dokážu rozhodnúť víťazné stretnutie.
79. minúta patrila Štambachrovi. Ten našiel svobodu a čo bolo ďalej? No predsa zlatá olympijská medaila. Prvá v histórii československého futbalu. Vynikajúca zlatá československá bodka za športovými bojmi moskovskej olympiády. Letní olympijské hry v Moskvě skončily. Každý, kdo moskevskou olympiádu prožil, vrátil se domů bohatší o zážitky, pro něž se jen těžko hledají slova. Po celou dobu her si v Moskvě nikdo už ani nevzpomněl, že kdo si chtěl toto krásné setkání zmařit. Inspirátoři bojkotu téměř neuspěli. A jestliže někoho přece jen poškodili, pak sportovce vlastních zemí. Olympijská myšlenka vyhrála v Moskvě stejně, jako vyhraje vždycky, protože je ušlechtilá a lidstvu potřebná. 22. letné olympijské hry v Moskve sa staly velkolepým vítězstvom světového športu, jedným z dokladů, že mládež světa chce žít a stretávat se v míru. Škoda, že aj taká nádherná olympiáda sa musela skončiť. Československá spartakiáda 1980. Škoda, že do naší vzpomínky se nemohou vejít ukázky všech skladeb, ač by si to zasloužili. Cvičení rodičů a dětí, cvičení stmelující rodinu, navíc i citově. Mladší žáci ani na chviličku si nevydechli a nakonec byli šťastní, co všechno dokázali. Dorostenky. Strahovský písek zaplavilo půvabné, roztančené a optimistické fialové jaro ženství. Vystoupení učňovské mládeže, čím novým, se zase blízknou. Letos to byla ladnost, tanec a tradičně vysoká náročnost. Zvědavi jsme byli na svazarm. Co jen ti chlapci dokázali? S přetěžkým kovovým dvojkružím si pohrávali jako s pírkem. Pro vysokoškoláky se podařilo vytvořit svěží skladbu s moderním pojetím gymnastiky, místy až jazz gymnastiky. I taneční hudba se líbila, cvičencům i divákům. Prostě autoři padli cvičencům do noty a ti se za to dokázali odvděčit.
Ženy, opět jsme se s obdivem skláněli před tělesnou kondicí, půvabem i procítěným projevem snad všech generací našich žen. Vojáci, tradiční vyvrcholení každé spartakiády. Letošní charakteristika, přesnost, obtížnost, odvaha, kázeň, statečný boj s nepřízní počasí. A největší záhada, jak se v tom letošním uplakaném jaru dokázali opálit. Dokázali. Inu, vojenské tajemství. Spartakiáda 1980 se stala spontánní oslavou míru, socialismu, životního optimismu, života vůbec. Oslavou práce, tvrdé a dobrovolné práce milionů, protože spartakiáda to není jenom to strahovské nablízkané finále, to je poctivá několikaletá dřina. Jsme na naši spartakiádu hrdí. Jsme hrdí na to, že jsme občany této země. Spartakiádou, tou úchvatnou strahovskou přehlídkou, naše ohlédnutí za rokem 1980 končí. I ona ukázala, jaké nezastupitelné místo má v naší socialistické současnosti tělesná výchova a sport. I ona ukázala, jak šťastný a spokojený je život lidí v socialistickém Československu.